Dave Asprey je americký podnikatel, autor a jeden z průkopníků hnutí zvaného biohacking, který se zaměřuje na optimalizaci lidského zdraví, výkonnosti a dlouhověkosti prostřednictvím vědy, technologie a samozkoumání. Své přístupy založil na kombinaci osobních experimentů a rozhovorů s různými experty, což mu umožnilo vyvinout řadu strategií pro zlepšení fyzického a mentálního zdraví. Jeho práce a názory však také vyvolaly debaty a jsou předmětem kritiky, zejména pokud jde o vědeckou podloženost některých jeho rad a doporučení. Dave Asprey je považován za otce biohackingu a jeho metodiky jsou vyzkoušeny a používány mnoha lidmi po celém světě. Založil několik společností souvisejících se zdravím a wellness, včetně Bulletproof 360, která prodává potraviny, doplňky a další produkty navržené tak, aby podpořili zdraví a výkonnost. Založil také Bulletproof Nutrition a provozuje populární blog a podcast Bulletproof Radio, který získal několik ocenění a má miliony přehrání. Jeho cesta začala, když vážil okolo 136 kg a trpěl řadu zdravotních problémů. Rozhodl se vzít své zdraví do vlastních rukou a v průběhu let experimentoval s různými technikami na sobě samém, čímž značně zlepšil kvalitu svého života. Mezi jeho oblíbené biohacky patří například za prvé Bulletproof Coffee, káva s máslem a MCT olejem, která podporuje koncentraci a energii bez klasických kávových propadů energie. Za druhé přerušovaný půst. Dave Asprey propaguje přerušovaný půst jako způsob, jak zlepšit metabolismus, podpořit detoxikaci a snížit zánět v těle. Doporučuje kombinaci s Bulletproof Coffee, kde káva funguje jako zdroj energie během půstu bez příjmu kalorií. Za třetí, Michael Meditation. Tento biohack kombinuje meditaci s užíváním doplňků stravy obsahujících medicinální houby, jako je reishi nebo lion's mane, které mají neuroprotektivní vlastnosti a podporují mentální jasnost. Za čtvrté, ledové koupele a kontrastní sprchy. Asprey tvrdí, že pravidelné vystavení těla nízkým teplotám může zlepšit cirkulaci krve, snížit zánět a zvýšit hladiny energie. Doporučuje střídání teplé a studené vody během sprchování jako dostupnější alternativu ledových koupelí. Za páté, brýle proti modrému světlu. Dave zdůrazňuje vliv expozice modrému světlu ze zařízení před spaním na kvalitu spánku. Doporučuje nošení brýlí s filtry modrého světla ve večerních hodinách, aby se podpořila produkce melatoninu a zlepšil spánek. Za šesté, vysokotlaková kyslíková terapie, neboli HBOT. Tento biohack zahrnuje dýchání čistého kyslíku v prostředí s vyšším atmosférickým tlakem. Asprey tvrdí, že HBOT může pomoci zlepšit hojení tkání, zvýšit výkon mozku a podpořit celkové zdraví. Za sedmé, neurofeedback. Neurofeedback je metoda tréninku mozku, která uživatelům umožňuje v reálném čase vidět a modifikovat svou mozkovou aktivitu. Asprey propaguje neurofeedback jako způsob, jak zlepšit kognitivní funkce, zvýšit koncentraci a celkově zlepšit duševní zdraví. Tvrdí, že tato metoda může pomoci vylepšit kvalitu spánku, snížit úzkost a zlepšit emocionální stabilitu. Za osmé a samozřejmě kvalitní suplementace. Omega-3 mastné kyseliny. Vysoce kvalitní zdroje omega-3, jako je rybí olej nebo olej z krylu, mohou pomoci zlepšit kognitivní funkce a snížit symptomy chronického zánětu. Vitamin D. Většina lidí trpí nedostatkem vitamínu D, zejména ti, kteří žijí v mírném klimatu s omezeným slunečním světem. Doporučuje suplementaci pro podporu imunitního systému a regulaci nálady. Vitamin K2. Klíčový pro prevenci kalcifikace tepen a podporuje společně s vitamínem D správné využití vápníku. MCT olej. Může pomoci zvýšit úrovně ketonů v těle, což podporuje mentální jasnost a snižuje chuť k jídlu. Je to klíčová složka jeho Bulletproof Coffee. Kolagen. Snadný způsob, jak podpořit zdraví kloubů a kůže a zlepšit celkovou strukturu tkání. Adaptogeny. Například ashwagandha nebo rhodiola rosea. Pro zlepšení stresové odezvy a podporu hormonální rovnováhy, což může vést k lepší energii a vyšší odolnosti na stres. Nootropika. Látky, které mohou zlepšit kognitivní funkce, jako jsou paměť, kreativita nebo motivace. Mezi jeho oblíbence patří fosfatidylserin, acetyl-L-karnitin a ginkgo biloba. Zajímavost na závěr. Dave Asprey utratil už více než 300 000 dolarů na biohacking svého vlastního těla a jeho cílem je žít až do 180 let.
Pokud se o jeho experimentech, zkušenostech a rad ohledně biohackingu chcete dozvědět více, Dave Asprey je autorem několika knižních bestsellerů, takže si můžete přečíst nějakou z jeho knih nebo se jednoduše zaposlouchat do podcastu. Jakou zajímavou osobnost máme zpracovat pro příští video? Klidně nám napište své návrhy do komentářů.